Den prožili podle vašich představ a teď si s námi můžete dopřát nedělní dávku informací ze světa slavných. U VIP zpráv dobrý večer. Transfusion je jedna z tradičních tanečních párty, pořádaných pro nadšence elektronické hudby. Všem, co bydlí v Praze v okolí Veletržního paláce, muselo být včera večer jasné, jak to vypadá, když se takoví nadšenci sejdou. Pro ty ostatní máme malou ukázku. Je to zhruba půl roku, co jsme vás informovali o tom, že si Martin Maxa vybudoval své vlastní nahrávací studio. Teď si ho bude muset bohužel znovu kompletně vybavit. Během doby, kdy měl koncert ve Zlíně, mu totiž někdo studio vykradl. Zloději si odnesli techniku zhruba za 200 tisíc korun. Že je krása relativní pojem a každý ji vnímáme jinak, je známá věc. Vždy je tu ale nějaký ideál krásy, kterému se spousta z nás snaží přizpůsobit. To bývá docela drahé, často bolestivé a podle herečky Michaely Maurerové hlavně zbytečné. Každý jsme totiž originál a toho bychom si prý měli vážit. V dětství ale tento názor neměla. Karel Gott vydává jedno album za druhým, stále vystupuje, už za pár dní vyráží na své podzimní turné. Je zkrátka na roztrhání. Videoklip ale nenatočil už celé 4 roky. Do chvíle, než s nabídkou společné písně přišla talentovaná zpěvačka, skladatelka a textařka Olga Lounová. Karel byl duetem Dál za obzor tak nadšen, že ho spolu i hned nejen naspívali, ale natočili k němu i videoklip. A my vám ho rádi exkluzivně přinášíme právě teď. Ještě jednou připomínám, že celý videoklip můžete najít na našem Facebooku facebook.com/VIP zprávy a nebo se podívejte na Prima Play. Loučí se s vámi Ivana Gotová, přeji vám pohodový nedělní večer a zítra se těším opět za 5:08. Naviděnou.